Ekonomika Evropy byla v posledních desetiletích poznamenána výzvami, které není snadné překonat. Dluhové krize, rychlé stárnutí populace, nedostatek inovací a nízká úroveň investic. Výsledek? Hospodářská stagnace, která se zdá být nekonečná. Uprostřed této šedé kulisy však jedna výjimka přitahuje pozornost. Polsko. Ze země chudé, bývalého satelitu Sovětského svazu, se Polsko proměnilo v nejrychleji rostoucí ekonomiku celé Evropy. A co je nejzajímavější? Dokázalo se vyhnout mnoha pastem, které paralyzují jeho sousedy v Evropské unii. Jeho veřejný dluh je pod kontrolou. Obyvatelstvo stárne pomaleji než ve zbytku kontinentu a země vykazuje skutečné známky inovací, reindustrializace a růstu produktivity. To vyvolává otázku, kterou nelze ignorovat. Pokud to Polsko dokázalo i přes tolik makroekonomických výzev, proč zbytek Evropy stále vypadá, jako by uvízl v minulosti? Možná bude pod tlakem globálních změn muset Evropská unie věnovat polskému modelu větší pozornost. Samozřejmě je důležité zůstat při zemi. Polsko má ještě dlouhou cestu, než dosáhne úrovně nejbohatších evropských ekonomik, a ještě delší vůči USA, které stále slouží jako hlavní srovnávací měřítko. Dohnat ztrátu je těžké, ale pokračovat v růstu je výzva ještě větší. Udržitelný růst vyžaduje víc než jen úsilí. Vyžaduje odlišnost. Hlavní otázka tedy zní, co přesně stojí za polským růstem? Jaké překážky by mohly všechno zmařit? A co dělá Polsko jinak než vyspělejší státy Evropské unie? Odpovědi na tyto otázky by mohly nejen definovat budoucnost Polska, ale i přetvořit ekonomický osud celé Evropy. Když se Polsko, spolu s dalšími zeměmi bývalého východního bloku, v 90. letech osvobodilo od sovětského vlivu, většina z nich se propadla do hlubokého ekonomického kolapsu. Pravda je jednoduchá. Kdyby sovětský ekonomický systém fungoval, nebylo by třeba žádného přechodu. V zoufalé snaze o stabilitu se mnoho z těchto zemí rozhodlo pro takzvaný ekonomický šok a pokusilo se rychle transformovat své centrálně řízené ekonomiky na tržní. Tato uspěchanost si však vybrala krutou daň. A právě zde se Polsko liší. Nespěchalo. Rozhodlo se budovat. Zatímco země jako Rusko, Ukrajina či Maďarsko rychle zprivatizovaly celé průmyslové sektory, často ve prospěch nově vzniklých oligarchií, Polsko zvolilo vyváženější přístup. Místo toho, aby prodávalo státní aktiva hástce vyvolených, otevřelo prostor pro zahraniční investory, nabídlo akcie samotným zaměstnancům a podporovalo postupnou konkurenci mezi státními a soukromými podniky. Tento opatrný přístup nejen zpomalil systémovou korupci, ale také vytvořil zdravější prostředí pro vznik skutečně konkurenčního trhu. A i když byly výsledky zpočátku pomalé a nedoceněné, země měla HDP na obyvatele pod $1700, tedy asi desetinu západní úrovně, trpělivost se nakonec vyplatila. Postupně se Polsku dařilo tuto mezeru zmenšovat, zatímco jiné země, které vsadily vše na rychlou transformaci, klopítaly. Dnes, s přibližně 40 miliony obyvatel, se Polsko stalo vzorem pro ekonomy a někteří ho dokonce označují za možnou záchranu budoucnosti Evropy. Dokázalo, že solidní růst nevzniká zkratkami, ale těžkými rozhodnutími ve správném tempu. Ekonomové odhadují, že Polsko bude pokračovat v růstu minimálně do roku 2030. A pro tento optimismus existují dobré důvody. Jedním z hlavních je strategická pozice, kterou země zaujímá v rámci Evropské unie. Jako aktivní člen Unie Polsko těží z mnoha výhod, zejména prostřednictvím Fondu soudržnosti EU. Doposud získalo více než 213 miliard eur, asi 220 miliard dolarů, přičemž další investice jsou naplánovány do roku 2027. Tento úspěch má však své odstíny. Zatímco finanční prostředky pomohly modernizovat infrastrukturu, podpořit rozvoj a přilákat podniky, přinesly sebou i některé nečekané vedlejší efekty. V rámci jednotného evropského trhu totiž mnoho kvalifikovaných pracovníků odešlo do bohatších zemí za vyššími platy a lepšími pracovními podmínkami. Výsledkem je odliv talentů, který vytvořil mezery na domácím trhu práce. Ačkoliv Polsko oficiálně nepřijalo euro, stále pocítilo dopady centralizované měnové politiky eurozóny. Země jako Německo, se svými vyspělými a vývozními ekonomikami, mají značný vliv na rozhodování celého bloku, což nevždy odpovídá potřebám rozvíjející se země, jakou je Polsko. Stačí si vzpomenout na to, co se stalo s Řeckem a Španělskem během krize eurozóny. Bez vlastní měny nemohli využít devalvaci jako nástroj oživení. Přesto je celková bilance převážně pozitivní.
Jednotný trh podpořil větší integraci, volný pohyb zboží, služeb a kapitálu, posílil důvěru spotřebitelů a motivoval zdravou konkurenci. Logika je jednoduchá. Země, které sdílejí cíle a zdroje, mají silnější motivaci spolupracovat ve jménu stability a společného růstu. Stojí také za zmínku, že i země mimo eurozónu, jako Spojené království, čelily podobným ekonomickým problémům jako země uvnitř, což naznačuje, že kořeny potíží možná spočívají více v globálních výzvách než v samotném evropském modelu. Nejzásadnější poznatek? Polsko se naučilo hrát evropskou hru chytře. Nejenže využilo finančních prostředků a pravidel EU, ale zároveň se strategicky zapojilo, přizpůsobilo své vnitřní politiky globálním podmínkám. A právě tento pragmatismus mu zajišťuje čím dál důležitější místo v budoucnosti evropské ekonomiky. Polsko, tím, že si ponechalo vlastní měnu a odmítlo oficiálně přijmout euro, dosáhlo něčeho vzácného v evropském kontextu – měnové flexibility uprostřed ekonomické integrace. To zemi poskytlo větší kontrolu nad inflací, úrokovými sazbami a směnným kurzem, což jsou silné nástroje na tlumení šoků a udržení konkurenceschopnosti hospodářství. Ano, i Polsko pociťuje dopady nestability eurozóny, ale v menší míře než země, které euro přijaly. Ještě působivější než tato autonomie je však to, jak Polsko dokázalo strategicky a odpovědně využít prostředky Evropské unie. Zatímco mnozí příjemci prostředků z Fondu soudržnosti je promarnili nebo špatně nasměrovali, Polsko vsadilo na hospodářskou diverzifikaci a inovace. V posledních letech upřednostnilo sektory s vysokou přidanou hodnotou, jako jsou informační technologie, služby a automobilový průmysl. Ten dnes tvoří 11% průmyslové výroby a 4% HDP, zaměstnává tisíce lidí a přitahuje globální značky jako Fiat, Toyota či Volkswagen. Tento trend ještě zesílil s globálním přechodem na elektromobilitu, což z Polska udělalo atraktivní destinaci pro výzkum, výrobu baterií a vývoj patentovaných technologií. Současně se země stále více profiluje jako rozvíjející se technologické centrum Evropy. Odvětví ICT, informační a komunikační technologie, ročně generuje více než 26 miliard dolarů a stabilně roste. Se 430 tisíci IT odborníky a 66 tisíci studenty v oboru si Polsko vybudovalo skutečný inovační ekosystém. Něco, s čím se mnozí jeho sousedé stále potýkají. Ale tento růst se neobešel bez výzev. Pasti středního příjmu se zcela vyhnout nepodařilo. Polsko je sice blízko k dosažení statusu vysoce příjmové země podle parity kupní síly, stále mu však chybí rozhodující krok, a to v minulosti vedlo k úniku mozků, kdy mladé talenty hledaly lepší příležitosti v bohatších státech. Polsko ale nezůstalo nečinné. Jedním z nejodvážnějších kroků bylo zavedení daňového osvobození pro pracující mladší 26 let, které platí od roku 2019. A i když by tento krok sám o sobě nestačil, je součástí širší strategie. Udržet mladé lidi doma, ocenit jejich kvalifikaci a udělat z trhu práce atraktivnější prostředí pro nové generace. Stručně řečeno, Polsko si buduje budoucnost pevnými, pragmatickými a dlouhodobě zaměřenými rozhodnutími. Nejde o štěstí, ale o vizi. A to, co dnes vidíme, je výsledek chytrých voleb ve složitém evropském prostředí. Růst Polska není jen výsledkem ekonomicky rozumných rozhodnutí, má kořeny i v jasné strategické a digitální vizi. Iniciativy jako Digital Poland posunuly zemi kupředu jako vznikající technologické centrum, zaměřené na inovace, podporu startupů a posílení digitální infrastruktury. Města jako Varšava, Krakov a Vratislav se za poslední 2 desetiletí proměnila v epicentra technologického rozvoje. Díky rostoucím investicím do výzkumu a vývoje se tato centra stávají stále atraktivnějšími pro mladé talenty. A nejde jen o peníze, ale o to, co často chybí na vyspělejších trzích, smysl a prostor pro vlastní iniciativu. Ano, programátor si může vydělat víc v Berlíně nebo Mnichově. Ale pro mnoho mladých Poláků není být jen dalším kolečkem ve velkém soukolí tak vzrušující jako pomáhat budovat něco nového, ambiciózního doma. Polsko má v tomto jasnou nabídku. Vydělej teď o něco méně, ale pracuj na špičkových technologiích a měj skutečný dopad. A tahle nabídka funguje. I přes nižší platy se kvalita života ve velkých polských městech výrazně zvýšila, díky dostupnějšímu životnímu nákladu a rychlé modernizaci městské infrastruktury. Výsledek? Výrazné snížení úniku mozků, který po léta odčerpával ty nejlepší talenty do zahraničí. A tenhle impuls nekončí jen u technologických inovací. Nečekaným,
Ale silným motorem polského růstu se staly také rostoucí výdaje na obranu. Zatímco velká část Evropy své obranné rozpočty stagnuje nebo dokonce snižuje, Polsko šlape opačným směrem. Patří mezi největší obranné investory v rámci NATO, spolu s Litvou, Lotyšskem, Estonskem a Řeckem. Tyto investice zahrnují plány na nábor až 500 000 nových vojáků, masivní nákupy vybavení a strategii posílit domácí obranný průmysl se zaměřením na evropské dodavatele. To nejen zvyšuje národní bezpečnost, ale také vytváří pracovní místa, přitahuje investice a podporuje těžký a technologický průmysl, sektory s vysokou přidanou hodnotou pro HDP. A i když cílem není primárně vojenský růst, ekonomický dopad je zřejmý. Výdaj je výdaj a pokud je dobře nasměrován, rozproudí celé výrobní a inovační řetězce. Se silnými základy, technicky zdatnou mládeží, rostoucí infrastrukturou a dobře sladěnými digitálními obrannými ambicemi dělá Polsko v dnešní Evropě něco výjimečného. Roste konzistentně, cílevědomě a se silnou identitou. Z ekonomického hlediska má ale situace i své odstíny. Ano, pokrok je pozoruhodný, ale přichází za vysokou cenu. Jedním z nejvýraznějších příkladů je raketový nárůst vojenských výdajů. O více než 300% za posledních 10 let. Velká část těchto investic šla na nákup nového vybavení. Tanky, stíhačky, obranné systémy. Jenže po nákupu přichází další náklady. Údržba, modernizace a nakonec i výměna. A to rozhodně není levná záležitost. O to pokračování překladu do češtiny. Zvrátit tento typ výdajů, zvláště v době regionální instability s válkou na Ukrajině tak blízko, je téměř nemožné. Polsko, historicky poznamenané invazemi a okupacemi během světových válek, jasně říká, nikdy více nebudeme nepřipraveni. A tento připravenost má vysokou cenu, která je částečně kompenzována kreativními finančními opatřeními, jako jsou speciální fondy na obranu, vydávání dluhopisů, úpravy rozpočtu a strategická partnerství. I přesto existuje reálné riziko silného fiskálního tlaku v blízké budoucnosti. Na druhou stranu, i když to může znít protichůdně, konflikty a napětí také hýbou ekonomikou. Nejde jen o tanky a pušky. Poptávka po vojenské infrastruktuře například vytváří civilní pracovní místa, pohání stavebnictví a dokonce generuje pozitivní nepřímé efekty, jako nové silnice, nemocnice s dvojím využitím a pokroky v kybernetické bezpečnosti, které nakonec profitují soukromý sektor. Je to typ růstu, který je těžké morálně ospravedlnit, ale má konkrétní ekonomické účinky. Dalším kritickým bodem, který Polsko čelí s pragmatismem, je energetická otázka. S Ruskem, které bylo historicky velkým dodavatelem plynu a ropy pro východní Evropu, se Polsko rozhodlo urychlit svou energetickou transformaci. Výstavba první jaderné elektrárny je klíčovým pěvkem této strategie. Samozřejmě, tento typ projektů je nákladný a trvá, než je dokončen. Ale v éře, kdy strach z jaderné energie slábne a ceny energie jsou čím dál tím volatilnější, zajistit stabilní a národní zdroj elektřiny je chytrý a strategický krok. Na konci dne Polsko buduje model ekonomického růstu, který kombinuje inovace, obranu, energii a fiskální odpovědnost. Je to těžká rovnice k vyvážení, ale výsledky jsou povzbudivé. Země se již vyprofilovala na evropské scéně a přitahuje pozornost a chválu. Přesto je důležité si uvědomit, že stále nedosáhla úrovně zemí jako Německo, Francie nebo Nizozemsko, ani v příjmech, ani v ekonomické sofistikovanosti. Velká otázka teď zní, je Polsko jenom zkracující vzdálenost, nebo skutečně míří k překonání těchto stagnujících velmocí západní Evropy? Nikdo nemá křišťálovou kouli, ani ekonomové. Ale existují jasné signály, že cesta, kterou Polsko kráčí, má skutečný potenciál pro stabilní budoucnost. Země nejenže již nechala za sebou jiné země středního příjmu, jako je Řecko, ale podle mnoha analytiků může v nedaleké budoucnosti předstihnout větší ekonomiky, jako je Španělsko. Německo zůstává ekonomickou silou Evropy, ale čelí velkým výzvám, jako je energetická závislost a zpomalující růst. Francie, i když silná, nese rostoucí veřejný dluh, který by měl do roku 2026 dosáhnout přibližně 117% HDP. Mezitím Polsko se svou opatrnější fiskální politikou a větším zaměřením na strategické investice, včetně vojenského sektoru, se dokázalo vyhnout některým z nejhlubších dopadů zdravotní krize, která zasáhla velkou část kontinentu. Samozřejmě, stále existují rizika.
Polský růst byl do značné míry poháněn externími investicemi a pracovní silou s nižšími mzdami, což se může změnit, pokud mzdy vzrostou a stanou se méně konkurenceschopnými ve srovnání s jinými destinacemi v rámci Evropské unie. A pokud dojde k kolapsu stabilnějších ekonomik regionu, Polsko bude muset najít nové cesty, jak udržet tempo růstu. Přesto to, co vidíme, je ohromující. I bez velkých přírodních zdrojů, výhodné geografické polohy nebo historie zajištěného bohatství, Polsko skvěle využilo karty, které dostalo. Investovalo do inovací, školilo svou pracovní sílu a přijímalo rozhodnutí, která ukazují dlouhodobou vizi. Pokud bude i nadále inovovat, oceňovat své pracovníky a udržovat finance pod kontrolou, může se skutečně stát regionálním lídrem. Minimálně už se profiluje jako fascinující případová studie toho, co je možné dosáhnout díky strategii, odolnosti a pragmatismu. A teď nás zajímá váš názor. Má Polsko to, co je potřeba, aby vedlo budoucnost střední Evropy? Opravdu je na cestě k překonání západních gigantů? Podělte se o svůj názor v komentářích. A pokud se vám video líbilo, nezapomeňte se přihlásit k odběru kanálu, dát like, aktivovat zvoneček, abyste nezmeškali další epizody. Děkujeme, že jste se dívali až sem, těšíme se na příště.